Čus lidi, tady Studio Damage, já jsem Kloca 2000 a jsme u dalšího videa z naší série Dům na stromě a i tentokrát je tady se mnou Bubu. Ahoj. A v minulém díle jsme se pustili do stavby tajné místnosti a budeme potřebovat na ní nějaké suroviny, takže se vydáme dneska do Netheru. A primární cíl budou Blaze Rody. Tak jdeme na to. Bubu už se vydal na cestu. Jo. Takže do Nether portálu. Je, ale Enderman. Nesfarmíme Endermana? Chceš perlu? Chci dal perlu. Tak jdem na ní. No, svině jedna. Už se odportil pryč. Ahoj. Nekoukám na tebe, vidím. Creeper. Kdo koho zajímá Creeper? Ty vole, Creeper. Enderman, Enderman. Svině. Je. Krade. Kde? Tamhle. Tady. Mně došlo papu. Tady. Ne. Tady. Ne! Já za ním nemůžu běhat. Kde? Minus. Když pálíš po něm, tak se teleportuje. Fakt? Jo, jo. Nenechá se střelit. To je pěkná svině. Máš? Ah. Je perla? Nope. Tak to je na nic. To jsme se bojovali zbytečně. Tak jo, hurá do Netheru. Kde seš? Už u baráku. A ty ses teleportoval, co? Kukuč. To víš, já tam běhám, no. Tak jdem. A jsem tady. Oh, načítací lagy. Fuj, to je hnusný zvuk. Tak. A půjdem tudy? Třeba. Si věřím. No, nevím, jak moc je to moudrý. Si pamatuju, když jsem tady tu cestu dělal. Hop. No, tak zrovna tady by to nebylo nejlepší, no. No, já říkám, že si věřím. Máš ty torčky? Jo, jo, mám. A tady plácní na ten kobl. Fuj, ale ten štít je ošklivý, já ho nechci v té ruce. Dobrý. Kde jsi, svinio? Tak já tady vykopu ten křemen, ten by se nám mohl hodit. Ježíš, já už jsem si odvykl to mít v češtině. No. Když jako Minecraft... Chvíli jsem ho měl v té češtině, ale... Tak chceš-li tak kvárc, no. Přesně tak. Že seš to ty, hele. Ach. Já mám to teda v angličtině, ale s tím pěkným písmem českým. Jo, mě strašně vadí to písmo, který tam je pro tu angličtinu. Nelíbí se mi to, jak je to tlustý a to. No, já ho právě mám ten Unicode. No, to je lepší. Chceme glowstone? Hele, víš, co jsem tady našel? Glowstone by se mohl hodit. Dobrý den, pane slepice. Cože? Kde pan slepice. Nevím. A tady ten sráč do mě drká. Je prdá. Tak ho flátni. No ani hovno. Co by se stalo? Co by se mohlo stát? Hivon couvá. Schoříš. Sorry. Hivon nehoří. Jo, on plave nahoru, to je retard. Jinak samozřejmě naším cílem je mít možnost dát si do laborky stvar na letvary. Hele, házíš to do lávy, nevadí? Nevadí.
protože přece každý chce svůj stojan na lektvary. Slyšíš toho Gásta? Jo. Yeah. Já ho i vidím. Tak? O, a yeah. Jsou šikovní. Už jsem ho zabil, samozřejmě. Jak to? Máš nějak enchantovaný, ne? Power 2. No, já jsem si zapomněl enchantovat ten meč, já jsem ale blb. O, to je chyba. To teda. Co máš za meč? De já. No to mám taky, ale já se ptám, jaký máš, jaký... No žádný, jo. Jo, vlastně, aha, jo, sorry. Kde seš teďkon? Dole, pod tím. Jak jsme byli, že tam u toho dlouhstounu, tak já jsem teďka dole. Jo, vidím tě. Kde seš ty? Ups, trošku jsem se, a o, luck. O, fuj. Tamhle seš. Ty jsem tu přeskakoval tady přes lávu, jo. Ty odvážný. No tady jsem to slidnul dolů, ale dostal jsem takový ošklivý lak. Myslím, se mi to přestalo líbit. Hele, aha. Jo, ještě se musím pojmenovat pak ten štít. Vážně? Jsem si nikdy nevšiml, víš, jak se jmenuje v angličtině pečená brambora? Jak? Jacked potato. Cože? Jakože ta, jakože bunda. Nebo jacket, no. Je, yeah, já jsem retard. Tak to mě nenapadlo. Vážně, ty jsi skočil do toho ohně? Jop. Why not? Protože lagy. Co máš zaplý všechno, hele? Nic. To ti nevěřím. Se a za to může ten server. Ale prd, mně se to nalaguje. Já mám 300 FPS. Tak máš pomalý internet. Hovno. Hele, Gast. Další? Jo. Hele, fakt na jednu ránu. Ty jo, dobře. Když se trefím. Ale zkus příště ne nad lávou. On tam něco zůstal určitě. Ten, no, je to je fajn něco. Co, kvarc? Takový ten ta divná blbost, na který se dá pěstovat ta červená blbost. Jo, Soul Sand. Přesně to. Tak ho beru. A tamhle je celkem dosažitelný glowstone. Je na tom nedru, na tom nedru strašně. Ty bláho, něco lítá. Die, bitch. Hej, magma cube. Běž, běž, běž. Jsem retard, viď? Jo. Co mě zapálilo? Ty. Já jenom bohem, viď? No. Tak to oho, nám bude hodit. A na co zhodí gaz, ty krémy? Elič. Jo? Mhm. Já jsem fakt retard. Kama, ty do toho mě fakt stáčeš sválně. Teď ti prostě se jdeme koupat do ohně, ne? Nejsi pigman, hele. Jdeš sbírat ten glowstone do... Jo, jsem pod tebou. Au. Kam já jsem bouchnul pitmena, bacha. Já jsem to posral.
proč do něj boucháš? Co ti udělal? Instinct. Bouchej, to jsou moje kámoši. Tak tohle je vajzlu. A já nemám papu. No, o. Těch je. Myslíš, že ještě všechny pobiju, že to bude v pohodě? Možná. Jde se fajtit. Chceš pomoct? Chceš se o to zaplést? No nevím, ale je to taková cikánská férovka. Decentně. Já si musím trošku stišit ty... hostile. Můžeš teď padnout tě... něco zajímavého? Padají z nich meče. Počkej, nech mě je zabít. Já mám looting, trojku. Je dobrý, že mě ignorujou. Hele, hostini. Ty vole. Daj dyk. Prceč. Kámo, ono mě to zabíjí. No dobrý, mám dva zlatý meče. A 15 golden nuggetů. Hele, ale dobrý, vypadá to, že tyhle už... Pet? Ne, kámo, yep. Doplně všichni. Tak to je hejště. Dobrý, do mě nejdou. Jak to? Nevím. Tak ty seš hajzl, hele. Já jsem jejich kamarád. Nejsi. Zabil co, jdem dál. Já jdem a budu si teď muset dát větší bacha. Už další už nebyli spelnutý. To ale že jo. Jestli teďka to už bude na všechny. Tak problém. To jenom pro ty, co byli spelnutý. Jo. Tyba, a jak se vracím teďkon? Nějaký trošku mikrolagy. Hop. Jdeš za mnou? Ne, koupu kvarc. Ježiš. A co, potřebujeme ho. Srát na kvarc. Nahoru. Okay. Jo, hele, já jsem furt jejich kamarád. Ahoj, Pigmene. Kudy nahoru? Ahoj, Pigmene, nahoru. No, nějaká bližší specifikace? A už víč vidím slouk. Já vidím slouk. Skáču jak retard. Tak, hop. Když mě nebaví se furt dožírat. Ahoj pane Pigmene, dobrý. Ti říká, že už nebyl spawnutý. Půjdeme přes tu lávu pro ten glowstone? Vyplatí se nám to. Koukni se tam. Jo, půjdem. Myslím, že si půjdeme pro glowstone. Tak. Čapni co nejvíc nedrdeku, co můžeš. Až tak? Čekni ty. Čekni gásty, žádný tady nejsou. Takže si vystavíme cestu takhle vejš. Teď půjdeme k retardě, ještě trochu vejš. Můžeš tam udělat schody, když jdeš pode mnou. To víš jo, tadyhle schody jo. Ty, jo. Mám středovej sloup. Tak aspoň uděláme ale dvou tu. Kámo, proč jsme to neobešli? Protože tohle je svek. Ale... tak krásně jsme to mohli obejít. Co chceš dělat s tím netherrackem? To je fakt. Máme už tadyhle v bedně pár, jak si byl jednou v nedru. Ale stejně. Teď kdyby sem přijítnul ten, tak by nás smahnul. Dost. Jsem říkal, že máš stavět druhou tu. Ne, prosím tě, já to mám málo. Hele. A ní. Ní. No. Chtělo by to dostat se blíž, nemyslíš?
No, já už je trochu jako zabijem, víš. Tak hlavně nemění. No. Ty krása. Já jsem blbec. Jsi tam do toho skočil, viď? No jasně. Házíš to dolů, víš to? Nope. Ops, ops. Pojď sem. Hele, ghast. Minus. Já jdu dolů pro ty ty. Ují. Ty krávo, ještě že mám ten Feather Falling. O. Oh. Into fire! Ne, nepadej tam dolů. Svině mě zapálil. To je hajzl, on nechce jít zpátky na ten most. Já tě nebudu zabíjet, dokud nebudeš u mě. Nechci, aby to padalo. Jau! To je hajzl. On předměřuje. To se nedělá. To nejsou žádný malí blbci, jsou velký blbci. Ježiš ty vole, on trefili mě z mrt. Cípni. No to spadlo přesně mezi, veď. Přesně do lávy, tak tam nejdem. To by mohl být někde ale spawner a tam většinou se získá snadno. Hele. Magma cube. Malinký. Je z něj pěna. Bacha, tadyhle díra. Není. To obejde. Ale tadyhle ty. Nedr zmrdí. Hle, je nad mostem, pojď. Umři. Čekej. Vraždím tady černocha. No, a je z něj hovno. Je z něj uhlí. Ty vole, víc černochů. Když tě to, když ti dají ten vidr efekt, tak... Víš co, viď? Hlavně, hlavně nebouchnout Bigmana. Hlavně... Hádej co, jedna devítka, to je prostě nahoru. Bouchnul si Bigmana. Já chcípnu, já jsem chcípnu. Ježiš, tak máš použít lomeno heal, oni ty kondou do mě zmrdí. Nemáš za to. Oh, ne! Oh, je co heal. Dej mu palebnou podporu, jo. I'm okay. Normálně si nasaď brnko a takový píčoviny. Lalalalala. Co ti zbylo? Železný. Ej, lalalalala. Zabiješ toho vidra? Hej, opsi, to se hodí. Uděláme si portál domů. Hej, luck. Oh. To nevadí. On je jenom bugnutý. Tak to z toho vysekáme. Ty by se taky mohli hodit. Podle mě lagnul. Jo, tak ten tady asi není. Aha, hele, ale no i ty bloky jsou tady špatný. Ne, mě padají normálně. Mě ne. Tadyhle... Jo, a nejdou sebrat. No. Umřel nám server. No, tak to zakončíme v příštím díle. Ne. A tak asi jo, že jo, když umřel server. Neumřel, tady to. Aha. Funguje? Co? Nefunguje. OK. Ne. Ale to... A jo, a teď jsem to sebral. Já ne? Mě to nezbírá. A jenom mě carry. Pojď tady dál. Houbičky. Nebo nedrty, nedrváty. Jo, ti to, zvednu, ti to zbírá. No. Jo, ale zrovna tady... Kam jsi šel? Nahoru? Jo, zabíjet Blaze. Jo, vidím tě, ty jsi šel na jiném horu. Ale... Některý? Tady ty mi jdou hitnout a pak se lagnou. To je nějaký posraný chunk tady to. To je výborný, to se fakt hodí. Ty, já mám plný inventář, to je zlý, to je zlý. Já udělám z toho světlitového prášku asi nějaký světlit.
Ne, hele, je to nějaký posraný. Tadyhle vyházím snělý maso. Tady jsem našel další brnění, víš? Jo, hele, tadyhle už to, že asi žije ten svět. Co ještě nepotřebuji? A jenom některý. Ne, našel jsem spawner. Ale všichni jsou zastavení. Čekaj, jak je to, ten příkaz? Kde? Kámo, ten server se celý seknul. Jo, tady je ten vitr. A, už jsem ho dostal. Mám vitr efekt. Ty vole! To se dá ale přežít, ne? Jak být v piči. Hadej, co jsem udělal? Co? Narval jsem to přímo do toho pigmana. Místo do toho blaze. Podařilo se nám konečně najít ten spawner a jich tady moc. Jednoduše jich tady. Chce to zkusit osvětlit? Já mám 26 tyčinek, stačí to? Jo, já jsem zase mrtvej. Asi jsem ti něco bral nějaký věci. A nevrátíme se domů? Vrátíme se domů, čekej. Nerad jako propadu poradně se strategie, Lome. Je, yeah, počkej. Lomeno back. Back. Ne, back. Znova back. Já jsem doma. Jo, počkej. Lomeno set. Oh. Lomeno set. Oh, jo, to bys mohl. Net her for re. No, každopádně nějaké ty suroviny jsme tedy získali, ty blazerody, které byl taky jako primární cíl, tak máme. Já jedám do té do tajné místnosti. A v příštím díle tedy budeme pokračovat ve stavbě tajné místnosti, to znamená, uděláme tam tu laborku a všechny tyhle ty věci. Jo, mám 20 netherwartů. Super. A uděláme si farmu na netherwarty. Takže to bude pro tenhle ten díl všechno, já se s vámi loučím, netuším, kde je teďka Bubu. V tajné místnosti. Aha. Přijď za mnou. Jdu. Vzal jsem to bazénem. Proskoč. Zvňárna. Tak jo. Tak. Ahoj. Čus.